Máme obsidián, ale medvěd! Odtiahni ho, já zoberem ten obsidián. Už mě klofnu. Joj, to ty neutěkaj pokry mě. Video je sponzorováno e-shopem kratomexpert.cz. Při zadání kódu albihraje v e-shopu dostanete 20% slevu na vaši objednávku. Kvalitní a prověřené výrobky, rychlá doprava, slevové akce, poradenství, to vše na kratomexpert.cz. Ahoj přátelé, tady je Albi a díky, že jste s náma. Opět vás vítáme u dalšího dílu z hry Subsistence, už 20. a opět s Rudou tady budeme dovádět. Ahoj. Ahoj Albi. Tak a jak vidíte právě nám... Já jsem pozeral a tamto asi je balona. Idem ho zobrať. Tam jsou bedny i nějaký, hodím tě. Ano, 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 je to tu balona. Přesně se tam krásně nasněžilo, jak vidíte už zase. No už trošku. Je toho sněhu viacej, no nevím, či už aj medvede. Nie. Tamto ještě je medveď. Takže ještě to není pravá zima. Jak tady máme tu pávičku, když už mi děláte bramborák, takže jsem dal, zasadil jsem cibuli, brambory, jak můžeme dělat nějaký cibuli s jatýrkama, játra na cibulce, už můžeme vařit nějaký lepší jídlo. Dosti. No, když tam bylo semienko, tak ho dám hned sem. Tam to už je vyrostlo, ne? Asi. Bavilňa. Brambory, cibuli, paráda. No a kolko ho máme, tej bavlny? Nie je tu. Pěkný bráček. 25. A na bundu potřebujeme... To je... 4. Tady. To je 12, 24. No, ještě nějaké... Ty bavlny potřebujeme nějakých možno 10 kusov a budeme mít aj bundy. Tak je tam potřeba lano koupené. To asi... To už zase nemáme šlachy. Nemá, ale máme tu dvě, ale to bude asi málo. Právě. Okay. Počkej, co potřebujeme? Je ozaj dvě lana. No tak půjdeme na pumy. Zase. Já i vodu jsem si tu nehal. No a vidíš, to se aj oplatí, lebo půjdeme hore. A potřebujeme aj ten obsidian. Jo, obsidian. A to akorát... Kde tu no bolo... Tu jsme někde lovili ty pumy a tu by malo být aj velký výskyt toho obsidiánu. Kolem té hory takhle, no. No, takže... Zrovna. Asi jdem tam. OK, tak jdem. Já jsem ready. A ten klub... Počkej, čo tu mám něco? Povyhadzujem ještě do bedni, čo tu mám navyše. Toto nepotrebujem, semienka úplně můžem zahodit. A toto dám sem. No, ale brokovnicu... Aspoň dva náboje si vyrobím. Dobře, už si išiel. Aha, tam to už vidím, dobré. No, vidím nějaký dřevo jenom zatím. Počkej, že potřebujeme na kumpáč. Pekná. Jsem koukal. Počkej, luk si potřebujem opravit a tam potřebujem... Robím cestou nějaký. Snad nejdu tu železo. No ty lana. Teda povrazy. Romantika, takhle krásně sněží. U vás sněží, no, u nás ještě ne, u nás jenom zatím nula. Ale veď hovorili, že v Čechách už nasněžilo. O, tak možná jde na horách to jo, ale... Tady u nás v nížině to bude tak... Týden někde v lednu nasněží. A jako zima to už je, no už je minus v noci. Jsme již tak měli, ještě železo Elena. Dobré. Beňu. Je, a vlka, do pytla. No, zrovna. To se začíná. Jo, jenom pod tou bednou do pytle. Tu už tam nějak dorazil. Seš, no, tady seš. Já jdem tato po vodě, jdem hore. Jo, jo. Vidím. Ty vláka, ty vláka rostou. Aby som si mohl spravit. No, ty rostou i v zimě, ne? Ale jsem chtěl říct.
Ako? Ty vlákna rostou i v zimě, ne? Ano, ano, stále. A to zdravotní kytky léčivý. Aj tie léčivé rastliny, aj tie. Chvilku nám zamrzne jezírko. Pytle medvěd. Čiže potrebujem dve toto. Pytle vlk, ty vedej se nedá jít. Kde to obídem, tady ale to pojedeme. Železo, krumpáč potřebuju. Běž pryč, vlku, běž pryč. Ne, ty vole medvěd, tady všude. Pytle. Já jsem se už vyhýbal. Zapého klíčení všech zvířat tady. Musím nastat nahoru, herkot. Trošku se vyrácháme ve vodě. No jo, tady tyhle. Zasněží, no. Takhle manťárna. Musím se půjde nahoru. Jo, to si tam ty, Jareku. Kdo to tam utěká? Já ty jdeš tam, hore? Nebo já kam jdeme, na kterou stranu? No já jsem myslel, že rovno jsem, no ale tak jdem tam jo, za tebou. Já se vrátím, tam někde máme tu, ne? No veď právě. Tak já jdu k tobě, počkej, už tam budu. Lebo vravím, chtěl jsem ten obsidián, tak půjdeme reku tam dozadu. Podstavu. No jak to krásně křupe ten sníh. Ano, pěkně to spravili ty zvuky. Jsem za tebou. Nejsou lačivky. Akorát je. A tuto vidím obsidián. Nepamatuju, jak vypadá to křoví, který dává šípky. Je, mi se zkazilo, no, nic. Třen Vilana, že jo, jsme říkali. Nevím. Čtyři železa to nevím. Nevím, jestli najdu. Biofuel, dobrý. A tamto jich vidno, za tým jazerom jsou ty lovci. Jo, tam bylo vlastně, pravda. Jo, vidím. Vidím. A vidíš to, aha, nemají nič oblečené, tým zima není. Sedí u ohně celou dobu. Se zahřívají prací. Mu nevidím. No, musíme jít hore na kopec. Železo najít. Nevím. A tu no by to někde malo být. Semka. Tamhle vidím desku. A to? Náš základ, že tamhle vidím. Ano, tam jsme mali tuno. Tam je vlk. Ta puma. Vlk semka. Tudíme. Železo. Aha, už ho vidím. Jo.
Vidíš ho aj ty z tejto skaly? Počkaj, pozriem sa, či ho vidno. Tu no bola. Ja tam záru vidím. No. Jo, tam je vlk zase. Kde je tu vlk? Tady. No, už uteká preč. Tu no, pod... Jaj, ako ťa... Nie. Musím sa najprv tohto zbaviť. Ten skál. Aha, tam to vidím pumu. Je vojenská bedna. Choj na ten základ. Vidím odsaď. Já ho vidím. A je tam vojenská bedna na tých skálach, mimochodem. No veď, ale čo, už teď nemám. Dobre, ide za mnou. Bacha, ja sa netrefím. Tak. Co pak štrechletne? No. Ja ešte toho vlka tuto dorazím. Aj kúknu. A ja mám otravu. Aj. Vadí. Tak to vypadá, že ma ozaj zachytila. Ale blínka. Dovolný semínko. Dobre, čiže som to chcel opraviť si luk. Lockpicky si vždycky nespomenem. Aha. Obsidian. Sedu umyť. Tamhle vidím taky asi. To by ho malo být veľa, lebo je tu vysoký výskyt. No, trošku si to tu poobchádzam, nemám to tu vôbec otvorené. Tamhle obsidián, ale medvěd! Odtiahni ho, já zoberem ten obsidián. Už mě klofnu. Joj, ty neutěkaj pokry mě. Běžím kam... Běžím kam... Dobré. Kam vidím. Prdele, blk. Prchej. A je už načatý, či? Ne. A tak ho nechám tak. Já jsem načatý. Dobrý, už stojí. Já jsem byl načatý hodně. A další obsidián. A je balonka. Jsem šel semínko. No, tak semienko nie, len už ja. Balona. To, tam hodně bylo semienko. Simačko. Jsem viděl ten obsidián, už ani nevím. Už jsem ho zobral. A tam vidím další na skále. No, tak dobré. Ježím k němu. Já už mám 14, takže nazbíráme, aby jsme se nemuseli nějak často chodit. Tak. Tady je skutku dost. Jo, tam to je další vlk. Nevidím. Sníh je pryč. A další. To jsem si ani neuvědomil. No, 6 stupňů ještě, cajk.
Když budem sežrát. Králíčka můžeme zabít. No už nevidím tu žiadny. Asi nějaký spoune. Jo, tam je ta vojenská bedna vlastně, no. Tak kterou dáme do píky. Ale už si budeme muset nějaký asi vyrobit. Pravdu chtělo pro jistotu. Počkat, to kde byli ty lovci? Já to až tam ďalej. Nevidím, tamto na skale niečo je. Je tam je ten vlk. Tady vezmu tohle aspoň ještě, no vidíš. Vidíme, že to znamená. A vidím lovce, nebo to zaštěj asi. Ten dole. Ano, já jdem. K jazierku. Co potřebuješ? Dvě železa na krumpáč, no i. Jaj, no nemám ani já. Já se někde nějaký najdu, ale. Znovu hodně jsem medvěd. Pryč. Chce sa mi naháňať za slnkou. To tady moc nevidím, ne? Úplně. Kár trošku níž. No ešte teda prejdem. Tá diálka to nemám otvorené. Aha, tamto ešte na skale niečo je. Tady vidím ale ty krumpáč. A nie, to sa mi len zdalo. To vypadalo ako tá bobulka, ale není tam nič. Jo, tohle vlastně litium nebo... Joj, moment. Silikon. Je, jsem myslel, že najdu někde nějaký železo. Tady to žádný je. Je. Zrovna, že potřebuji. Bedna, no. Je vás tím vybrat. Už tam jsou ty lovci vlastně. Ale ty jsi už tam? No ty jsi už daleko. Jaký náboj, já jdem radši trošku vejš. Všude ta zvířena tady dneska. Zase. No je tu dost, aj vlkov, aj medveďov. Ale i zásoby na zimu. Ano.
Dobre, to už mám otvorené. No, tu sú tí lovci, čiže potrebujem ísť niekadiaľ, tadiaľ to. No, ja nie železo. Už si železo. A mám aj ja vojenskú beňu. Len čo z toho, no? A ešte aj tamto je bednička, tu som ani nevidel. Aspoň, že to jablko som našiel, toto ani nechcem. Tam aj, ty volá, to nám schýžme dve tam. Do pytle, to nám schýžme dve železa. Kde si? Ja až tu? Víš, uběhnu to takhle jak, chytře. Ne, moc ne, koukám. Pojďme, jdi odtudy, pojď, pojď, pojď. Tě odvedu sem. No ja tu mám až dve tieto vojenské, ale nejaké náboje aspoň, keby sa mi podarilo nájsť. Á, dobré, dobrokovnice. Ten bol tam a niekde. Vidíme, že ja som... No, ty vole, tý bedny zrovna. Niekde bolo to železo, sakra, niekde tady. Tady je, tady ďalší. Je. Je ich tu dosť. Tak teď se snad můžu vyrobit páč, tak. Dobrý, už můžu se sbírat. To hore jsem viděl tašku. Jsem mimo. Ona. A semienko bavlny mám. Obsidian. Možno to aj nazbíráme. Jo, on to risknul k ní bedně. Vidím losa. No tak, ideme do ňoho? No šlachy sú zadarmo, chápeš? Kde si? Aha, dobre, idem za tebou. Môžem, tak ho načnu. Zatím zadím pobíhat chvíli, než sa rozúří. Ne, on uhnul. Sakra, viděl mě. Niekde utočí medveď asi na srnku. Také zvuky počujem. A tady je. A kde si? Predo mnou, dobré. Jo, stal zasah jeden. Počkej, dva, že nepřivede k těm lovcům zrovna. To je dobrý. No, kde je, kas by zel? Do hor někam zrovna. Kaj išiel. Asi pri mne. A kde šiel? Tamhle už vidím. Jakým stavom. A sach. Pekne. Dobre. Beží hore. Nechoď. Ja puškou vystrelím. Jo, tam stojí u toho. Tý skály. Hej, počkaj. Jo, tam seš.
No. No a potrebujem toto vyrobí. Zlomenina nejaká. Toto. No, nejaká zlomenina je, no. A tak to sa rýchlo vylieči. Uchnout? Môžeš, hej. Ja si vyrábam teraz tú dlahu. 4 šlachy. Kde? To bol vlk. Á, vlk. Chat. Dobře. Nebo tak. By asi nemohl prchat moc. No, asi nie. Takže tady nějaká voda poblíž. Radí něco s tou domů, tak už takhle vydám tudy domů. Teď se vyskazí ty stejky. Máme 9 šlach. No, to máme na kolko? Na 3 lana, či na 4? Na 3. Doma jsou další 2. Tu je medveď. No, tady já to zbehnem. A zase sněží. To ty rúbeš drevo? Ne. Ja počujem rúba drevo. Bežíme do tebe. Som neslyšel teda nic. Nebyli to ty, co jsou tam nahoře nad náma? No možno. A tam je medveď, tam nejdem. Prchy, vidím jednu ještě. Si to můžu plouchnout. Tady je medvěd. Seš plouchá. Myslím, že jsme dopadli celkom dobré na výletě. Ne. Akurát začíná být tma. Šlechy, obsidián, mám kolik rád obsidiánů. No. Zkusíme nezapomenout na ten lockpick nějaký. No hej. Přes noc. Teraz velmi nemáme už čo. No mohli bychom sice vylepšit něco, ale... Je, máme tam médiu před barákem zrovna. A nech je. Já tady jsou ty, ježiš, mě šla stamina. Dobrá, Karu zadem dobře. Mě neviděl. Tak. Tak já ještě jsem nabrat tu vodu. Pojď preč. Pojď preč. Tak, až než se vzkazí horem, šnel. Dole. Tak, kouká. Dubráme škvaři, voda, dřevo, šup, kde ještě to hoří. Tak. Tak nám dám ty stejky, už to je. Ale tuto, chcel som ho odtiahnuť, ale bol som pomalý, lebo však mám tu infekciu. Toto 5 a čo to ešte potrebujem? Já i tyto tři. Semenko, a tam místo na bavlnu? Máme. Máme. Já mám těž ještě jedno semenko. Nemáme, počkej, bavlna, je tam jsou různý. Nemáme místo zrovna. Nikde. Nevadí, to... Napijem se a doplním. Dobré. Jo,
tam donesu. Co mi to vyrobilo? Konečně zdraví. To bylo všechno, aha. Jsou stejky. A já nemám šípy. Ještě budem potřebovat aj tyto dva. No, ale nemám drevo. Nic, když nevrostl, asi ne. A bavlna bude. Na chvíli. Já se mi kam vydat. Dobré, a ještě. Kdyby zase tam na obsidian. Nevím. Uvidím. Budu sbírat co já jsem dal vyrábať ty dosky, aby jsme mohli mať zase něco, buď nějako to tento veterník, alebo tyto slunečné kolektory. Ještě mi vydá jeden. Tady je litium. No a ostatné potřebujeme ještě drevo, ale to nějaké. Dneska cestou nazbírám, takže mali bychom mít už aj komplet strechu. To vezmeme tady horem. Aha, už tam vidím bělého vlka, tak už od dneska nie sú medvede. To je super. Nejdivej šli spát. Ano, už máme len vlky. Jo, už je prosinec, no. December. No. Dobré. To je super. A už si dám aj schody na miesto. To budou šípky už asi. No, vidíš, už by je šípky mohli rásť. A toto ako vypadá? Ešte to není. Dobre, povyhazujem, čo nepotrebujem. Zoberem si nejaké dve. A môžeme ísť, tak kam si išiel ty? No, dokladaj tu. Nejak dolů půjdu. Podal tí skály. Tady jeden silikon třeba, s tom dorazím. Jaj. Pak to můžu zjít jaká na obsidian. Hodila by se ještě ta puma nějaká, alebo... Obsidian tam. Ten los, ale... No nemám brokovnicu už. Už velmi nechcem. Počkat, ještě aspoň toto si nabijem. Jdím. Čo mi ostalo? Nič. Ešte aj to si dám do brokovnice. A pozerám, že mám len jeden obvez, tak pre istotu si nejaké ešte zoberiem. Ještě takýho potkám, kto zabil. Ja idem tadiaľ to popri pobreží, či niečo iné. Ozaj ten lockpick si robil? No, vyrobil. Nebylo drevo a energie taky. Já i drevo nemáme, no bohužel to nemáme, to je pravda. Lebo jsem to minul všetko na strechu. A už nějaký sbírám tady cestou. A má stejně byla energie, takže jsme čekali dlouho. O, tam to je ten vlk. Vidně. Peklý je, když tady jsou medvědi. No, len jsou tyto vlky, no. A ty je tak trošku horší vidno.
Tam to ide kdo? Ja som tam niečo videl. Si rozkáče, ak som to ja. No niečo tam ide. Lepšie povedané niekto. To jsem nebyl, já jsem moc daleko od tebe. Čili tady je ten psirián. Ako nerád by som sa s niekým stretol. Když půjdu přímo rovně. Ale kto vie, kam išiel? Tam někde měl ten ohníček, no si jsem viděl. Los. A on tam je. Prtele, a zrovna a tamto jsou další. A zrovna oni vlci, našel jsem soba, losa. Já jsem našel troch lovcov a nevím, kam se vybrali. To je horší. To se mi nepáčí. To je horší. Takhle bohužel od něj odehrali vlci zrovna. Ale oni jdou ku mně, já musím zmiznout. Tak vyčka, tamhle je. Musím to preplávať na druhú stranu, no ako nechce sa mi s nimi bojovať. Spustil bych sa do nej, ale... Pobieží kolem vlku zrovna, no pomôžu ho nestratím. Cibule. Tyhle... Moje kamarádi s vlkama, tam kolem nich chodí dva vlci. Sáh, dobře. Kozbem tudy. Přinesu šlachy. Máš? Super. No, pracuji na nich teprv. První rána zatím, do losa. Tamhle je. Rád se pohybuje základem vlků, sakra, musím klíčkovat, dost nebezpečí je. Dobrý, další rána. Vedle, dobře. Stíhám, stíhám. Ale hádám, hej. Nevidím tu už nič. Další rána, ok. No. Chcem s ním rozmyslet, co budu dělat. Asi prcha tady taky se zastaví. No, pokud nemáš brokovnicu, tak utěkať. No, právě. Dobrý a prcha. Uj. Mě ať mě nezabělo, stojí vám blbý. Vůbec neslyším, jak je daleko. Stojí, jak je daleko ode mě. Si už se budu otočit. Jo, dobrý. Se bych ho nestratil, ale... Pak je. Je kulišák. Ne, on se ztratil, jenom to ne. Kde je? No a tuto je konečně nějaká bednička. Jo, blíží se. Jí, dostal další. No, aspoň jablčko. A vyrobím si hned zo pár těchto... Je rychlej, ne? ...dosiek. Ne, vlk. Zastav se, ale spolu slyším. Vím, jestli běží nebo ne furt. No pokud ho počuješ, tak běží. Mrý, už to přestalo. Už se možná zastavit. No, vlk. Prdele. Kde je tamhle? Ty vole, tam vlk se je, to musí motat zrovna. No tam, při tom vlku je... Bedna. Zrovna bednička. No tak, tady taky. Chvilko přejdu až domů to osoba. To mi zdá. No to je dobré.
Schováš sa do domu? No, idem preč, no to nie. A dobre, tamto vidím ďalšiu. Stojí? Čekaj, že ho neslyším. Jsem za šprajt asi. Ne, ty vole. To tam bude nahoře. Nerozmyslel si to, stále je pri nej. Kolik mu ešte asi tak môže zbývať? Aha, tamto je aj bielý vlk. No, ešte niečo jo. Ešte bude to zbývať. A nechoj sem. Dve akce. Zasekni sa o strom. Tá je vlk. Vrku, vrku. No, nevadí. Musím ísť niekde s podkom a tak ďalej. Nebyl ten vlk, týba, ke všemu. Slyšel za vrk. Aj tu je tento bielý. Jo, tamhle je sob. Tamhle je vlk. Vidím, jsem zorientovaný. Ja, je mrtvý. Super. Stalo mi to půl dne lovu, ale je mrtvý. Sakra, tam byl zrovna poblíž. Ty lidi dobrý. Ups. Prchy. Tak. A vidím šípky. Tak už rastú. To vyháze domů. Než jsem hnedka u baráku. Ty to vyskazí, no a ty vlka u baráku zase bílýho. Tak. No i tak se to pokazí. Máme šlák, další tři, máme 14. Joj, tam je vlk. A, vrací. Máme škvaři, to mlek nezastane. Je za mnou, či nejde? Nejde. Dobrý. A, můžeme se někam vyrazit, no i když počkej. Asi co uvařím dobrýho. Kam ísť? Aha, tu sú ďalšie. Až to je práva, bola, bola rady. A tu ich je dosť? Tak nám švinu další hned. Tak, máme 29 bavlny už. Koľko? 29. Sázím další, teda. Šup. Aj tam je vlk. No skúsim, idem teda domov a skúsim vyrobiť, koľko bude možné a uvidíme, či budeme mať dosť, či nie. Vitamínek. A určite budeme potrebovať tieto povrazy. Se dáme teď ještě. Takže ještě zkusím tam.
moc nezbylo. Ale dosť veľa rastie tých šípok. Už si našiel? Ne. A ja už mám koľko? Ja už mám 4. Ja neviem, na ktorým rostou, kaži. Přesně. Letadlo, letadlo. Co tě to napadlo? Pak máme. Aha, tam to je. No toto asi nepadne. To mě nevidím. No, co tam je? Zvířátka malý. Jo. A padlo. Někde. Vlastně někam letělo, takže... Já mám představu. No ale já na mapě nevidím nikde. Ne, musí někde tu no ďalej. Na čo to potrebujeme? Taky ho nikde nevidím. Potrebujeme... Taky nikde nevidím. 4 laná. No, bohužiaľ. Ale bude dosť, len potrebujem ešte toto narobiť. Pravím si aspoň do brokovnice zo pár nábojov. Obsidian, to je... Až jeden. A šípek, už ho vidím. Z toho sa dělá marmeláda. Áno. Dobrá. Ale akože ja som to raz skúsil, ale neviem, čo ja viem, už potom som to už odtedy nerobil. Ozaj je jednoduchšie robiť tie paradajky a z tých máš dosť. Alebo potom tú vodu, aj z tej máš vitamíny. Dobre, ešte, aha, tu no ešte mi treba ten jeden stred. No ale najprv tie dve laná, jedno je. A ešte toto. Aha, voda je vypnutá, no nevadí. Ale môžem spraviť lockpick, ak by si chcel. Toto zoberiem všetko preč. Tak nejaký sa nám hodí, hele, dva obsidiány vedľa sebe hned. Krasavec. Si dám sem do stola. Dobre, máme narobené. Toto potrebujem, nejaké tri perly zoberiem. A nech sa vyrábajú ďalšie. Toto sem dám. Dobre, čiže... Aha, to už mám 4. Tak laná máme 4. Potrebujeme zateplenú látku. 8. Dobre. No a ešte budeme potrebovať
12 bavlny a máme 5. A tu nějaká rastě? No, roste tam, roste. 1, 2. Aha, ty si sem hodil aj tieto zemiaky, no škoda. Dám na druhou stranu? Nie, to tam medzi bavlnu si to hodil. No to jo, to už je dávno. Jaj. Lebo máme tam nejaké semienka, tak máme nech to jedno. Rýchlejšie tam vyrastie. Koľko má? No ešte jedno. Už to jedno zasadil práve. Oheň, oheň máme zatiaľ, dobre. Dobre, toto dám, nech vyrába energiu. No ešte idem nejaké to drevo narúbať a dokončím tú strechu. Tak potrebujeme ešte 5, či koľko som to vravil, 7 bavlny. Alebo 10, teraz neviem, asi 10 bavlny. A budeme mať bundy. Keď nerostá. Už jenom semínka najít. Áno. Ale máme, ako nejaké dve tam sú. Tie keď vyrastú, bude 6. Jedno semienko ešte máme v bedni. Aj tam je zase vlok. Jo, to je rajč. Aj tam je vlok. No, je ten silikon, že bych nějaký, ale... Pomalu se vydám domů přeci jenom. Už se nám stmívá zase pomalu. Já i vojenská bedna. Ďaleko si? Předaleko. Zhruba tam, jak kempovali minulou noc. Tak to nič. Ty lovci. No, čiže potrebujem jednu túto strechu. Asi tady zapomněli. Dobre, 8, 4. A zoberem si hneď aj tento krompač a tam potrebujem ešte dve lana. Ja sa vidím, sa predem kozatel. Ľudu zhruba rumle. Jo, ľudu. Jo, zámla červená. Tu vesne je vidieť v tom bílém podkladu. Ten, ten ukazatel domu. Jaj. A už to tady znám, už to tady vyznám. Tak a máme komplet strechu. Ne, to nebude sněžit. Ešte sem už nič netreba. Ešte Albimu spravím dvere, ale neviem, či mám na to. Ale je.
A na tieto polovičné treba čo? Dobre, to mám už len klince. Tak. Už nám to bylo. Je to tu možné? Ale už jsme doma. A ja nejaké mám. Ako dával som ich do chladničky. Ak teda ozaj by si chcel niečo z nich vyrábať. Som kvôli vitamínu. Koľko máme? No, máme len jedno vajce, takže to nič. No nie, lebo tam potrebuješ šíky. Najprv ten pohár vyrobiť. A na ten pohár potrebuješ sklo. Jo. Ale nám sa kvôli vitamínu jen tak ako. Teď som zrovna nenašiel. Ľubiežne. Tuto, ja tu som si chcel a zase to nemám. Jaké jídla sa ten krompáč. Dávaj, ne? Chceš se mist. Ja vyrobím jeden lockpick. Určite. Čo potrebujem. Jeden aspoň máme. A jaká som doma. Byle tu. Aha. Tak nevyrobím, lebo chcem krompáč. A nějaký obsidián zase. Sem dones. Jo, za máme, tam nemáme. Děť, tam pak dáme. OK. A toto ještě nedorástlo? Nie, ani jedno. Ani příště. Příště už bude bunda. Ano, na budouce už určitě bude, tam už ozaj chýba len troška balony. Můžem kam tomu zalaju tam jen. Jaj, zalieváš? Zalievám. Štany. Taky. To drevo hodím sem, aby budou brambory, budou zahrý. Oheň nezhasol. Tam to dál. Ale ani netreba. A jsem tady dál zrovna. Dá. Co to je to? Like. Takže dneska paráda. Zase nikdo neumřel dneska, dneska se zadařilo. No už hádám, nikdo neumře dokonca. Doufám, doufám. Tak. Co, budem se loučit? Asi ano, už zase tma. Tak, doufám, že se vám líbilo. Pěkný lovy dneska na pumy. Ano, boli jsme trošku, aby tě je vidno bylo, boli jsme se trošku prejsť a nějakého toho losa jsme ulovili. Příště bude bunda. Ale ty náboje mi chýbají, bohužel. Příště bude bunda. Ano, a na budouce už bude bunda. Už to bude všechno růžový a skvělý tady. Takže se mějte, ahoj. Ahoj.